Když už jsme teda u tématu, promiň, když už jsme u tématu dostat na držku, jak vnímáš ten Hongkong? Hongkong je v prdeli, jako je mi ho strašně, strašně líto těch lidí. Ty demonstranti dostávali v podržce teďka? No, já dostávali strašně jako na budku jako těch policajtů, jako ti policajti jako byli, oni se chlubili, oni dokonce to měli nějak nějakým takovém hongkongská policie the finest in Asia, nejlepší v Asii, je prostě, oni se úplně urvali z řetězu, jako oni se chovali teďka, to jak se chovali posledních několik měsíců těm demonstrantům, tak prostě tak se chovali úplně přesně, tak se chová čínská policie. A údajně mezi nimi byla spousta Číňanů, jako co, jako přímo mezi tou hongkongskou policií, jako to, tak se nechová policie z demokratického světa. Takže byli jako nesmírně brutální a oproti tomu, jak bývali předtím, jako. A 2014 tam byla 2014, tam jsem strávil tu dobu jsem bydlel ještě v Hongkongu, to jsem prostě pokrýval jako pro CNN. Jsme to dělali celkem extenzivně ten rok 2014. A to se strašně, jako to ještě tenkrát byli jakž tak slušní, jako tam sice by došlo jedenkrát nebo dvakrát na slzný plyn, ale to bylo všechno. A nemlátili je tak strašným způsobem, jak je mlátí dneska jako ty děti. A já si myslím, teďka my jsme viděli jako spoustu jako násilí, jako už již teda zpátky, jo, prostě už jako i ti demonstranti, ale prostě jako kdo zasívá vítr jako sklízí vichřici a jako tam to nedopadne dobře, jako Hongkong je součástí Číny, jako na rozdíl od Tajvanu, prostě nad tím nikdo nepochybuje, nebo to nikdo nerozporuje. Hongkong byl oficiálně předán Velkou Británii Číny, je to součást Číny. Oni tam měli akorát nějaký jako období, kdy se mohli chovat jako samostatně. Ne samostatně. Oni tam měli období, takhle Hongkong měl relativní, takhle to nikdy nebyla úplně jak se tomu říká, demokratická jako enkláva nebo město, tam Britové jako kolonizátoři tam vždycky dosazovali jako guvernéra a takhle, ale Hongkong měl základní jako svobody, které my se jako kromě těch voleb, že si nemohli zvolit primátora, tak tam měli jako naprosto svobodu tisku a vyjadřování, měli tam jako naprosto akademickou svobodu, svobodu shromažďování, čili všechny ty věci, které máme my, mohli dělat, jo, a prostě Číňani začali přitahovat šrouby a oni až slíbili při tom předání v roce 97, že 50 let si Hongkong může udržet ten status tady této jako relativní autonomie. Oni tomu říkali jedna země, dva systémy, ale hlavně ty svoje svobody, ale oni to prostě začali jako porušovat už prostě 27, 28, 29 to začalo prostě. Já si pamatuju, já když jsem dělal 10. výročí jako předání Hongkongu Číně, tak tam nepadlo jediné slovo o nezávislosti Hongkongu. Tam prostě všichni pořád říkali jako lidi na ulicích, jako že jsou rádi, že jsou zpátky jako z vlastí Čínou nebo z Motherland jako Čína, jo. A že my jsme všichni Číňani, tak proč bychom nemohli žít spolu, jo. Ale potom Číňani začali čím dál víc jako utahovat, jako začali jako začala se snižovat jako jak se říká, svoboda tisku, jako začali diktovat, jako co se má psát, začali se snižovat akademické svobody. Oni se tam třeba zvolili, jako akademický senát tam zvolil nového rektora Hongkongské univerzity, která patřila prostě mezi snad 50 univerzit na světě, já už si nepamatuju. A zvolili si nového rektora, který byl bývalým, jako byl to člověk z Hongkongu, profesor, bývalý profesor a právník pro lidská práva. A Pekin řekl ne. My si tam dosadíme vlastního člověka, boom. A ta univerzita okamžitě vypadla z té první 50, protože to už je prostě to, že omezování akademické svobody, že jo. Čili, a navíc, jako k čemu tam došlo v tom 2014, v té předávací smlouvě bylo, že prostě v jistou dobu a právě kolem 2014, 2015, 2016, myslím, že tam bylo 2016, že si Hongkong může zvolit svého vůdce jako poprvé. Číňani v tom roce 1997 s tím souhlasili a v roce 2014 řekli těm studentům absolutně ne, to my v životě nedopustíme, proto oni vyšli do ulic. Ale já jsem teďka zjistil, jak to dopadne, protože ty tam byli včera, dneska je pondělí, včera tam byly volby. A ty pročínské tábory dostali úplně strašně na frak. Jako všechny ty pročínské strany dostali prostě, ty prodemokratické strany získaly zhruba o 1000% více hlasů než ty pročínské. A jako Peking dneska, jako ten je to, podle mě, oni jsou trochu v šoku.
i ten, jako Peking je v šoku jako tak, jak tak, protože já si myslím, že oni nebyli připraveni, Peking nebyl připraven na tu odhodlanost těch 6 měsíců, jako co se tam děje, a na tu odhodlanost, že oni vydrží tak protestovat tak dlouho. Dneska navíc to byl, včera ty volby, to bylo největší turnout, jak se říká, jako největší návštěvnost, nebo největší jako... Volební účast v historii Hongkongu. Tam přišlo volit 71% zaregistrovaných voličů, což je úplně jako šílené číslo. A jak říkám, zvolili nějakých 350 jako prodemokratických a jenom 35 pro čínských jako těch zastupitelů. A do těch to jsou, ale to byly obvodní volby, to nebylo jako celoměstské volby. A jako to se brali i ty volby, v podstatě se brali jako jakési neoficiální referendum pro ty protesty. A to je vidět, že prostě to město ty protesty podporuje. A že prostě opravdu je proti jako a jestli to byl prostě jakási soutěž o čínskou popularitu v Hongkongu, tak to těm Číňanům moc dobře nedopadlo. A ty jsi tak vnímal, jako, že to je jako popular? No jasně, jako to je, prostě oni nechtějí, oni, jak říkám, jim nevadilo být součástí Číny, ale nechtějí přijít o ty své svobody. Ale ta Čína jim je stejně vezme dříve nebo později. Máš pocit, že nějaký takovýhle kontest popularity proběhne i tady v Čechách, co se týče toho východu a západu, protože teď je to takový hodně přikloněný na ten východ. Minimálně se týče těch hlavních představitelů. Chceš říct snad, že Zeman je pro ruskej? Nebo pro čínskej? Já nevím. Kdy byl naposled ve Washingtonu, že? No, prezident Zeman je pro čínský a je pro ruský. To prostě o tom nepochybuje vůbec nikdo. Tam pro něho pracuje velice jako ruský agent nejedlý. Jezdí prostě do Číny, ale jako ukažte mi, co udělal v té Číně, prostě nevyjednal vůbec nic a podívejte se k nám, jako Číňani se k nám chovají jako vazalům. A já jsem to už několikrát říkal, že pokud prostě Čína je nesmírně, Číňani jsou nesmírně pragmatičtí jako čínská vláda. Oni prostě, když uvidí, že se k ním někdo prostě jako takhle podbízí, tak se prostě k němu takhle budou chovat. Jako to je pro čínský, je pro ruský, to není nejmenší pochyb. Jako. A já se vždycky ptám lidi, jako, já vůbec nechápu ty sympatie prostě pro Čínu, jako vůbec v ničem. Samozřejmě ta země udělala obrovitý hospodářský pokrok, jo. Ale to prostě si vydřeli ti Číňani sami, jako kdo má dneska nejvíc peněz v Číně, jsou komunisté, jako kdo, jako když si vezmete, jak oni mají ty kongresy, které se schází, nebo ten parlament se schází jedenkrát ročně v březnu. Tomu se říká, že to je největší shromáždění miliardářů na světě. Když se podíváte jako na nejbohatších, dejme tomu, já nevím, 10% Číňanů, jsou všechno miliardáři a milionáři dolaroví, tak to jsou všechno členové současné vedoucí, jako vládnoucí kliky. A jejich děti, a jejich milenky, a jejich manželky, a jejich manželé, prostě je to naprosto brutální země, teď se několikrát zase objevily nové, teď dokonce unikly materiály, dokumenty přímo komunistické strany, přísně tajné dokumenty přímo komunistické strany Číny, jak se chovají k těm Ujgurům v tom, to není nic jiného než kulturní genocida, co dělají těm Ujgurům. A to samé se děje v Tibetu, jako já prostě nemám vůbec žádné sympatie pro Číňany, ano, ale ne pro tu komunistickou vládu, která jim tam vládne. Takže já vůbec nechápu, jako a Zeman, jako ta jeho hláška, ta už je stará, jako kdy on řekl, že se tam jezdí, jak se stabilizuje společnost, to byla normální vulgarita sprostá, která... Ještě s tím krtečkem tam ještě. No a s tím krtečkem, jako to se sám zhodil, jako sám sebe, jako to jako i ti moji kamarádi čínští se drbali na hlavě, co to mělo znamenat. Oni se tomu smáli, jako že jestli, jako on je fakt prezident, prostě s tímto způsobem. Ale to prostě, že se jezdí jako... Ale počkej, já jsem koukal na Barrandově, tam dávali ráno krtečka čínskýho a s pandou tam byli a zapalovali lampion přátelství. Mně se to moc líbilo. Tak já se dívám na jiné věci.